sekund a je to tady. Ty vole, mám lagy jako svině. Máš lagy? Jo, já, tak já hraju na PlayStationu, že jo? Já vím. Nebo nemám zas takový velký, ale už to začíná být docela hardcore. No, tak počkej, až všichni budou chodit vedle sebe, ty vole, 20 lidí úplně, brrr, tam budeš to stavět, ty vole, ten nejhorší. Nevíš z jaký strany, brrr, úplně všude, ne? Jo, jo. Hele, 17, 16, pojď, máme 15 sekund. Teď už se začne to, že jo, fajtit. Jo, a nepíkuj to, protože všichni úplně sprejujou, po co to dá. Já mám 600 minut, kámo, v pohodě. Já vím. Já radši nebudu mluvit. No, já jsem vytlačil ten druhý driftboard. Je to tady, let's go baby. Jo, dělej. Já to budu spojovat a ty je snipneš, jo? Dostal za 23. Oh, přesně to je ono. Ještě, že mám miníčko. Mám ještě 4. Ježiši. Dostal za 22. Jo, vidíme. Na 320, no, tam jsou. No, tam o tam teď snipí, tak bacha. Tohle zrovna si udělal ok. Chtěl by to udělat zónu, ne? No, kde jsou ty driftboardy? Tady pod náma. Jo, tak jedem do zóny. Let's go. Ty vole! Tady slez z driftboardu. Pomoc mi. Mám si míčka. Ty jsi nade mnou? Já jsem tady, udělal jsem high ground. Let's go. Jdu za tebou. Kolik máš nábojů do snipy, kámo? Já ti dám všechny, no. Pojď sem. Pojď, jsou pod náma, bacha. Díky. Děláme to takhle. Tak jo. Tak jo, máme nejfucking týma. Rozbiju koly? Ne. Skoro. Ty máš double snipu? Ne, to má tady někdo pod náma. Můžem se reftnout, mám dva refty. Pojď, můžem, no. Reftne tě to. Tak jo, budem glidit. Ona se na něčem nesmí zabíjet, když jsi ve vzduchu. Oni nás nemůžou zabíjet? Myslím, že ne, no. Já bych šel udělat zónu někam. Jo, jdeme. Myslím, jak sobě hlavně. Pojď tady ke mně. Kde seš, jo. Jsou tady týpce vedle mě. Nad náma. Chceš pomoct?
Vidíš, je nás 31 v takhle fucking midní zóně. Ty vole. Jsou tady týpce. Aha, já jsem si všiml, kámo, že jich je tady docela dost, no. Tady hned vedle mě. Dobře. Eliminate. Jdeme high ground? Ne? Jdeme do zóny. Ty vole. Takový lagy, kámo. Mám dvě míničky poslední. Ne! Ne! Mě to nerytlo. To je debil. Nevadí. Ty krávo, dobrý. Chtěl bych dát další. No, on už končí, on to dal poslední. Musíme to osedít, no, on to má pravidla.